Dneska speciální 12-hodinový stream, na kterém nejenom, že vám představím skvělou akci pro vás, na kterou čekáte už strašně dlouho, ale třem z vás věrným, skvělým fanouškům, followerům, stačí mít pouze follow, rozdám 3 60-eurový poukazy na Battle.net. Dneska celý den budeme hrát Warzone, takže se můžete připravit, budem hrát cirkou, budem hrát ze Saby, bude to zábava, těším se. Díky, že jste dorazili. Dnešní stream je díky Halu 3000 chat. Borci, jak jistě víte, dělali jsme nedávno video ohledně toho, jak Warzone jede na konzolích. Dělali jsme srovnávací video, jak Warzone jede na Xboxu, jak Warzone jede na PlayStation 4 a spousta z vás se ptalo a říkalo, že chcete přejít na počítače. Ať už Jirka, který s kterým za chvilku budu hrát, když si vyzkoušel, že si může nastavit FOVčko, že může hrát o hodně líp, o hodně kvalitněji na počítači, tak jsme se s HAL 3000 dohodli, že pro vás uděláme do konce měsíce, do konce září akci. Jsme pro vás vybrali jednu sestavu, kterou jsem recenzoval, viděli jste video na YouTube a do konce měsíce, pokud si koupíte přes ten odkaz tuhletu sestavu, tenhle ten počítač a zadáte tam kód ADIS4000, tak budete mít na tuhletu sestavu 4000 slevu. Takže pro vás z HAL 3000 jsme se připravili tuhletu skvělou akci, takže vím, že spousta z vás chtělo koupit počítače, diskutovali jsme to ať už na Discordu nebo tady na Twitchi, tak jsem vám říkal, vydržte ještě 14 dní, počkejte, nekupujte si to, protože tenhle ten počítač jsme testovali, Terka na něm stříhá videa, streamoval jsem Warzone, zkoušel jsem Warzone, jde tam přes skoro 200 FPS, 180 až 200 FPS, což je daleko víc než na mém hlavním počítači. Vysvětloval jsem to samozřejmě v mém videu, takže určitě se koukněte na video, mám ho na YouTube. A pokud tenhle ten počítač si koupíte, tak do konce měsíce dostanete speciální roli na našem Discordu a já vám pomůžu s nastavením, pomůžu vám s tím, jak nastavit stream, pokud budete potřebovat a tak dále a tak dále. Takže pokud si koupíte tenhle ten počítač, pošlete mi to na Instagram a já vám tuhletu s modama, tuhletu speciální roli dám na Discordu a pomůžu vám ten počítač nastavit, pomůžu vám nastavit stream, nebo pokud budete mít problémy s Warzone, tak vám rád pomůžu. Takže nezapomeňte se přihlásit, 360-eurový poukazy, nezapomeňte si přečíst hlavně pravidla, protože ty pravidla jsou důležitý, musíte tady bejt, pokud tady nebudete, tak vylosujeme někoho jinýho, musíte být přítomní v chatu, řeknu vám přesně, hele, giveaway budeme losovat ve 14:00, bude to z plus minus zisky po 3,5 hodinách. Ahoj, ahoj. Čus. Tak co, ready, vyspanej? Tyve, úplně nejvíc, hele, takhle dlouho jsem se nevyspal, dobře. No, tak to je dobře. Jak se máte? Jak si užíváte neděli? Samozřejmě, že se máte skvěle, protože jsme tady společně. Jsem dole. Jeden mrtvej. Máme společnost. Máme společnost. A zaměříme se na to? Na tu bednu? Počkej, já to ještě proberu, tady to všechno hlučí. OK. Jo, vidím týpka, je nahoře, počkej. Mám ho nahoře. Klidně pojď sem ke mně dolů, tady mám plátek, nice. Dobrý, já jsem si jenom chtěl dát tu hlavu. Jeden down. Zabil to? Ne. Je nahoře, přímo nade mnou. Byl. Já, ukážu tebe. Dobrý. Nice. Chudáci. Horiči, ty to nevíš, ale dneska dnešním streamem jsme představili speciální akci do konce měsíce. Zal 3000, 4000, HAL 3000, 4000 sleva. A kde jsou nahoře? Jo, už ho asi bude svedat. Ach, jo. Dobrý. 20 metrů tímto směrem. Kde? Záda. Oh, díky zase. Sedí mi nos. Nepotřebuješ se napít ještě, než budeme do akce. Ale dva tam jsou, už čekaj. Dobrý, já se ještě skočím večeru, počkej. Řekni jim to, až počkej. Tak co boys? Co počítač? Jak se vám líbí počítač? Tady když dáte koupit, zadáte kód, tak se vám odečte. Odečte se vám... ta částka. Pozor, je to jenom do konce měsíce, chat. A tady máte ještě recenzi, tam máte na toho kompa. Tak jo, chat, já to teďkon stopnu, je vás 409, teďkon
vylosujeme jednoho, který napíše do chatu, až napíše do chatu ten, který bude vylosovaný samozřejmě, tak můj moderátor, moje přítelkyně pošle ten kód, který si může aktivovat přes Battle.net. OK? První poukaz 60-eurovej na Battle.net získává Maldorík. Je Maldorík v chatu nebo není? Ano, jsem tu. Maldoríku, získal ty si 60-eurovej poukaz na Battle.net, na počítač. Můj moderátor ti teďkon pošle ten kód, můžeš si ho vydrafnout přes Battle.net. Gratuluju. Pokud bys chtěl, můžeš s náma samozřejmě ještě zahrát. A určitě ještě dej prosím tě vědět, co si za to koupíš. Co si za to koupíš, kámo? Koupíš si za to Call of Duty Black Ops Cold War, nebo si za to koupíš Call of Duty Modern Warfare? Co? Takže GG, teďkon ta soutěž se rozběhne znova, takže až tady uvidíte ten overlay, tady v tom rohu, Terka už na tom dělá, tak se můžete znova přihlásit. Cold War, je to jasné, tak si zahrajeme, kámo. Zahrajeme si. Betu. Mám ještě dvě šance, takže easy. Všichni můžou vyhrát, nemusí to být sub. Super, borci. Pokud jste nevyhráli, za 2,5 hodinky, 3 hodinky zase budeme losovat. Vykřičník enter a můžete se přihlásit, tady zase uvidíte. Čau, čau. Ahoj, ještě jednou gratuluju k vítězství. A počkej, ještě ti nemůžu gratulovat, protože ty jsi jenom vyhrál. Poslala ti Terka ten kód? Poslala, ještě jenom v pořádku. Jo, nelekni se ony na 3x, protože oni to mají rozdělený takhle. Ale funguje to v pohodě. Ten, co se děje? Mám dva barva down. Pěkný. Díky. Vy vůbec nemluvíte, bojte, já vůbec nevím, co se děje. Vyskočil na nás. Kde? Na červený, zaběhl do baráku zpátky. Nemá dvou dál. Co u mě? Je down, ještě jeden je v garáži. Kámo, já nemůžu vyvalit okna. Kámo! Dobrý. Dobře, to mě skočilo, no. Já viděl tam, já jsem neviděl. Down. Dodělaný. Kámo! Je tam? Na tý modrý se tam byl? Je mrtvý, jo, běž si tam, jestli potřebuješ. Dává, tak co je? Jde na ní nebo na... Kam on tam bojuje, ty se ho takhle vykašlo. Tam je. Down. Dostal. Ještě jeden zaděj. Down. Má self revive. Já to s tím fakt neumím. Kdeže je ten teammate? Oh. 460, ale já už to zavírám, chat, takže můžete psát, co chcete. Už to nejde, měli jste to být, budete mít ještě jednu šanci. A druhej 60-eurovej poukaz do Battle.netu na počítač získává Tommy123CZE. Je tu Tommy123CZE? Nebo není? Není tu, OK. Bergy Gamer, Bergy tu určitě bude. Bergy, seš tu? Jo, Bergy Gamer tady je, kámo. Vidíte to? Bergy, vidíš to? Vidíš to, Bergy? Všichni píšou, že tady nejseš, přitom tady seš. Tak jo, Bergy, prosím tě, Terka ti teďkom pošle ten poukaz, kontroluje ti chatlog. Tak pak napiš, prosím tě, jestli jsi to v pořádku dostal. Gratuluju samozřejmě, gratuluju, Bergy. A my teďkon chat spustíme třetí a poslední giveaway, zase o 60-eurovej poukaz, a to vylosujeme kolem 8 hodiny, kolem 7-8. Takže gratuluju, Bergy, nemáš vůbec zač, já děkuju moc krát a děkuju i za toho saba. OK, máme tady další, můžete se přihlásit na další giveaway chat, tyba, tam to lítá jak svině. Jinak nemáš zač, kámo, nezapomeň tyhle ty kódy a tenhle ten stream 12-hodinový je sponzorovaný Halem 3000 chat, protože mi dal pro vás tyhle ty tři kódy. Takže děkujeme moc králu 3000. A hlavně ještě, když kouknete dolů pod stream, nebo napíšete HAL PC, tak jsem pro vás připravil speciální akci, pokud si plánujete kupovat počítač, 4000 korun dolů z téhle sestavy, kterou teď testuju, kterou jsem recenzoval, máte to na internetu. Je to ten teammate. Toho poslám teď. Dal tě taky?
Jo, já jsem mu downul toho teammatea, ale on tam byl za rohem s tou brokovnicí pořád. Já nevím, kde. Díky za pomoc. Dva jsou dole, jsou dole. Dva, dva. Jedno HP. Ještě jeden tam bude. Dámo, dej mu. Škoda, chat, skoro 8 hodin a těším se, až zítra ráno to zase pro vás zapnu s váma. Zítra je pondělí, že jo, chat, ty vole? Ano, bohužel, musím do práce. Ne, nechod do práce, budeme ráno hrát. Ha, kežby. Není nahoře? On je tady, podle mě. Doraženej. A nebyl White, kámo. Zona, kámo. Já vím. Let's go, Sife! Já to říkal Gargamel, neříkal? Vždycky vrátím se. Já to říkal jinak děláci z Pokémonu, je to pravda. A my se vždycky vrátíme. A vždycky tam to byla ta hezdička. 497 lidí se přihlásilo. A poslední 60-eurovej poukaz na Battle.net, za který si můžete koupit nové Call of Duty, nebo Call of Duty Black Ops, nebo samozřejmě Modern Warfare jsem chtěl říct. Mates ZZ tady není, takže The Belgarum, je tady The Belgarum tady je. OK, modi kouknu na tvůj chatlog a napíšou ti kámo DMko s tím kódem, takže gratuluju ti. Získal jsi 60-eurovej poukaz na Battle.net. Ahoj, slyšíme se? Ahoj, počkej, jo, já si dělám potichu, jsi strašně na hlas. Jo, dobrý. Já jsem uřvaný. Tak ten win tady musí padnout, chat, budeme hrát s Alkanem, ty vole, tak to... Ale můžeme tady hrát s Brčkem, s mým teammatem. Ahoj, seš tu, Jirko? Čus, jsem tady, ahoj. Nice. Pozor, on je taky přepustěný. Jo. Nice. Čau, ahoj. Čau. Nice. Kluci se seznámili hezky. Já jsem Jirko. Já ti budu říkat asi Brčko, Jirko, já jsem David, Alkan. Okej. Znám tě, čau. Nemáš zač, mějte se hezky, ahoj, mějte se, pokud už jdete. Tak gratuluju všem, kteří vyhráli a děkuji, že jste dorazili, ale ještě budeme pokračovat, ještě nekončíme. Dobílej. Už je tady nahoře, Nice. Dávno jsem ho. Takže my hrajeme s páčkařem, ty vole. To víš, jo. Jo. Na kompu. Jeden down. Je tam, ty vole! Nice. Ty vole, dává dobrý bomby ta MP7. Pozor na vlak. Kamo, vlak, ty vole, to je ústý, to jsem ještě neviděl. Tam si můžeš staknout ammo v tom prvním vagónu. Jako GI Mini Reflex se hraje v pohodě, hodně se hraje teďkom VLK optika, to je to VLK. Jo, to mám na tom Brufenu. Já ho vlastně Burenu. Zapomněl vzít. Jo, Buren se dá pořád hrát, on s tím 60 raným zásobníkem. Jo, já mu říkám Brufen, protože jo, bolesti Brufen, hlavě. jo. Čím jsem si. To když dáš kebuli, tak čus. Come on. Jo, tady jeden. No, hlava. Pravo, měl jsi pravdu, Jirko. Je tamhle za stromem. Jo, dostal do shieldu, ode mě. Zvednu se. Shieldu se. Kámo, nepočuji to zbytečně. Kurva. Cracknutej. Kámo, je jedno HP. Mám druhého down, je poslední, živej. Můžeš? Je cracknutej, je down, má self. Máš? Jo, má self revive. Nice, dobrý. Dobrý. A ještě jeden mas. Pozor. Dobrý, zabil jsem ho. Ty vole, ten termál je hrozný, kámo. Ty vole, kam 6 damage měl s tím. Nice, pěkná hra. Děkuju, že jste dorazili. Mějte se krásně. Ahoj, boys.